Nazdar, nazdar, milí kovbojové, milé kovbojky. PPRP je zase tady a tentokrát s novým updatem, který vám přináší nějaké ty vymoženosti navíc. Ať už se jedná o předmět, díky kterému už nikdy neumřete na žízeň, kosmetické doplňky, a nebo dvě možnosti, jak si vydělat zase nějakou tu škváru navíc. První částí updateu je Treasure Hunt. No, abyste ho mohli začít, potřebujete mapu a lopatu. Jakmile budete mít oba dva předměty zakoupené, stačí otevřít inventář, rozkliknout mapu. Následně se vám ukáže místo, kde by přibližně měl poklad býti. Stačí jenom nasednout na koně a na dané místo vyrazit. Pokud si nejste náhodou jisti, zda jste na správném místě, můžete zadat do chatu _pozri mapu. Mapa se vám opět ukáže a vy ji následně můžete porovnat s vaší hráčskou mapou a zjistit, zda jste narazili na správné místo. No a potom už jen stačí čapnout přes inventář lopatu a začít kopat. Buďte vytrvalí, protože nemusí se vám poklad podařit vykopat hnedka na poprví, někdy to může být i na 2 na 3 pokusy. No ale když už ho najdete, tak vykopete takovejhle parádní trezor. A opět jsme u toho vytrvání, musíte ho taky otevřít. Gratuluju, právě jste sklidili ovoce. Protože tady na to navazuje další nová vymoženost a to je Legendary Hunt. Otevřete si mapu, kterou můžete získat právě z pokladu. No a na mapě se vám ukáže lokalita, kde se nachází jedno z náhodně vygenerovaných legendárních zvířat. Otevřete si vaši hráčskou mapu, podíváte se, do jaké lokality vás to zaválo a můžete se vydat na cestu. Jakmile dorazíte na místo, musíte začít sakra hodně čenichat. Zkoumáte, no a když narazíte na stopu, máte přesně 5 minut na to legendární zvěř ulovit. Musíte si ale dávat bacha, má tendenci před váma utíkat, protože jste přeci jenom nebezpečný a zkušený lovec. Když už zvěř máte, stačí jenom zastřelit, hezky k ní přijít, sebrat legendární kůži, kterou můžete prodat za fakt velký prachy u řezníka, zvíře si hodíte na rameno, posléze na koně a valíte k nejbližšímu řezníkovi si pro vaši vejplatu. Ale, rejžovači, máme pro vás detektor kovu, který zakoupíte v Gunsmithu v sekci jiné. Po zakoupení stačí jít k nějaké té řece, kam vás instinkt zavane. Detektor si pomocí inventáře vybavíte a teď je nastražte ušiska. Slyšíte to? Podle mě přihořívá, milí kovbojové, přihořívá. Hola! A teď už stačí jenom začít rejžovat. Jackpot! Naše čutora už je zprovozněná, takže stačí si ji koupit, jít k nejbližší pumpě a načepovat si tu skvělou svěží vodu. Na zdraví!